Dnes ve Hře šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 80. 13. 51. 1. 32. 54. 37. 5. 23. 26. 58. 30. 73. 61. 29. 19. 62. 28. 65. A číslo 14. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 4, 6, 6, 0 a 5. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.